Tak vítám vás při hezkém podzimním, pěkném podzimním dni. Tady doufám, a tady mikrofonek, radši si ho podržím. Zas mi vypadne někde stojánek, držáček, já už podnu. Takže přemýšlím, jak mám okomentovat politickou situaci, speciálně tu v Česku, protože o té, co se děje v Británii, tak víte, Boris Johnson usnul na klimatické konferenci a ještě bez roušky, dareba jeden, to si dovolil hodně. To je jako vtipný, že to strašně jako evokuje tak nějak jako symbolicky a některé věci. Nemůžu k tomu nic říct už jako. Ono totiž ta konference se jim trošku vymkla z rukou, ta klimatická v Glasgow. Samozřejmě, protože s ní nejsou ani spokojení, ani klimatičtí jako lidé, kteří podporují boj pro klimatické změny, protože jak oni tam nalítali těma tryskáčema soukromýma, no, tryskáčema je možná trochu dramatický, ale soukromýma letadlama, to jim ho stačí, že jo. Jako prvenství vede Ursula von der Leyen, nevím, jestli jste viděli, dokonce i Bild jí věnoval jeden velký výkřik, že Ursula von der Leyen cestovala 50 kilometrů, pardon, 50 kilometrů, myslím, 15-minutovou cestu si brala letadlo soukromé. No takže tady vidíme, jak to Evropská unie bere strašně, ale strašně vážně s těma klimatickýma změnama. Takže jenom klimatickýma změnama. Vidíte to, jo? A co podzim, je to klimatická změna? Já si vzpomínám, že jednou jsme nějaký vtip jsme říkali, bylo loni myslím, nebo předloni už dokonce, jak je ta pandemie, jak mi to zpívá, že vždycky, že sedí Greta někde pod stromem a brečí. A někdo jí tam říká, co brečíš, Gretko? Pan nějaký, no, možná by bylo lepší říct paní, to potom působí trochu divně, pedofilně a tak. Tak říká, proč brečíš, Gretko? On říká, to je hrozný ta klimatická krize, už tady padá všude kolem to listí. A pán se podívá, řekne, to je podzim, Gretka. Tak, ale já se s toho nechci dělat legraci, protože já beru klimatické změny strašně vážně. Ale myslím si, že to, co dojednají na té konferenci, bude prostě stejně kočičinec. Spíš mám pocit, že si klimatické změny berou politici k tomu, aby nám ještě víc nepříjemnili život, protože vlastně oni by měli příkladem. A tady vidíme o Ursuli von der Leyen, že jí zase tak moc o to klimatický nejde, že to možná zase takový problém nebude, protože kdyby byl, tak první musí šetřit oni, kteří mezi Bruselem a Štrasburkem se neustále přejíždí, že jo. To je jako fakt neuvěřitelný, chtít po občanech, po lidech, aby se uskromnili, když jim nejdu příkladem. Jak říkal Karel IV., nebo možná, ať to říkal nebo ne, ale v tom filmu to říkal v Noci na Karlštejně, že sám panovník musí jít příkladem. Takže do Bruselu, zrušit Štrasburg, nechat jenom Brusel, ideálně zrušit i Brusel, aby se tam pořád netrajdalo. Stejně tam nikdo nic pořádného nedělá. A nechme prostě všechny ty, nechme ty poslance a tak, budiš, já jim to přeju, ale ať jsou vždycky doma pěkně ve svých vlastech, můžou se vždycky třeba jednou za měsíc budíš, ještě si jedou jednou do Štrasburku, jednou do Bruselu. I když možná by si mohli všimnout, že Evropská unie se rozšířila, už je to nějaký ten pátek i na východ, takže možná by bylo dobrý občas se sejít i v Polsku, možná by bylo dobrý ty země vždycky každý měsíc třeba střídat a zasedat vždycky v různých zemích, že? Protože pokud chceme se teda tvářit a hrát si na to, že jsme kámoši všichni v Evropské unii, tak si musíme všimnout, že tam je víc zemí než jenom ty bývalé západní. Tak, toť vše. Ne, to není zdaleka vše, ale to bych jenom takhle chtěla říct, protože to je to, co mě totiž štve. A to, co mimochodem štve, je spoustu vlastně jakoby lidí, kteří podporují vlastně ten boj proti klimatickým změnám. Já teďko nechci zabředávat do té diskuze, jak to je s tím klimatem a klimatickýma změnama. Určitě si myslím, že je dobrý jakoby mít míň emisí. To je dobrý vždycky. Vždycky je dobrý trošku mít trápit zvířata, ideálně vůbec a tak dál a tak dál. To je vždycky dobrý, že jo. Já bych tomu spíš říkala ochrana přírody, já prostě jako opravdu, nebo případně ekologie, já slovo klimatické změny nesnáším, protože mi to přijde úplně absurdní. Klimatické změny mi jsou fakt jako ukradený v momentě, kdy prostě vidím slepice v klecovém chovu. Jako, tak jako ty slepice jsou taky ty klimatické změny ukradený, když ví, že nedožije. No těžko říct, jak teda moc dlouho a ještě v hnusných podmínkách, i když už se to trochu zlepšuje. Takže tak. Takže to bych třeba pochopila, tyhle ty věci,
Takže dobře, pochopila bych napumpování peněz. To je jediný granty, který jako bych vzala. Jediný napumpování peněz do biozemědělství, aby opravdu ty zvířata, když už je teda jíme a jíme jejich produkty, aby jsme se k ním aspoň chovali slušně a aby ten život prostě měli častokrát co nejlepší a tak dál. Takže to jako je fakt jediná věc. Dobře, ale o tom se tam nikdo nebaví, s těmi, jakože jo. Všichni tam melou prostě nějaký nesmysly, vědci si na tom dělají kariéru v podstatě. A to je to, co mě nesmírně vadí. Já budu podporovat jako cokoliv, co bude zlepšovat životní prostředí. Já sama už žiju tak ekologicky, že už na to ani ekologicky žít nemůžu. Ekologičtí. No ne, vždycky to ještě jde, že jo. Ale jako fakt už nevím jako co, jo. A stejně pořád uzvědace. Takže to mě jako opravdu vadí a pak vidím prostě, jak se tamhle ty papaláši z Evropské unie neustále vozí zadky. A, nebo vozí zadky v letadle, vozí, lítají se zadkama letadle, to je taky blbý, to se takhle nedá říct. Když se začal používat pojem vozí si někdo zadek, tak si, jak si asi zapomnělo, ještě asi nebyly letadla. Protože lítá si někdo zadek, to zní fakt jako blbě. No nic. To byla malá odbočka. Se snažím být vtipná, což samozřejmě moc nezabírá. Tak. Ale ono občas trochu se člověk musí zasmát sám sobě. Ono to těžko čemu jinému se smát. Takže tak. Takže to ke klimatické konferenci, která se děje v Británii. A mimochodem novinky zabudovali, napsali článek, jak proti neočkovaným, ošklivým těm zlým pokoutníkům, kteří žijí na úkor slušné lidské společnosti, zauvírají všechna drátka v Evropě. A tímž to hrůza, nemůžou do restaurací a tak dál, tímž si možná prodlouží nakonec i život, až na to, že ho neprodlouží majitelům restauracím a těm tomu personálu, který už tak jako mají dost po dvou letech, což je taky dost hnusný. No nic, takže tady je městský městečko, tady se na chvíli zastavím. Takže asi tak a to je to, co mě na tom vlastně docela vytáčí. A teď tam v tom článku na novinkách se fakt podívejte, tam napsali, jak všude je to hrozný. A teď napsali, že v Británii musíte jít, prosím vás, buď s testem nebo s očkováním jako certifikátem do toho, jo, do restaurací veřejných budov. To je nesmysl. Za prvé, v Británii je to daný tak, že vláda vám nic nenařizuje. A akorát vlastně pokud si to někdo určí sám, tak ano, ta instituce, to je možné. Ale je to spíš na základě nošení roušek a podobně do restaurace. Můžete normálně, to si právě lobby hospodští vydobili. Tam vlastně jediné, co bylo, takže se muselo do půlky července, že jste buď museli při vstupu si naskenovat QR code do aplikace, něco jako e-rouška, anebo jste si museli jako napsat na papír na sebe kontakt plik trasování, což většinou všichni řešili tak, že vždycky omylem zpětli číslo a tak dále, ideální jméno. A když se to potom zrušilo, no a nepotřebujete nic navíc, jako tam bylo napsané, že testy nejsou zdarma, nikoliv jsou, normálně jsou zdarma. Já vám tam dám, dokonce i vy, když přijedete jako cizinec, tak to máte zadarmo. Ne ty po příletový, ty ne, ty se musí platit, tam dokonce ani pro létání, nesmíte pro účely turistiky ty testy z veřejného systému použít, ale jinak normálně můžete použít, takže prosím vás, dělte informace, nevím, proč si novinky neověřují informace, ale už jsme se hodně přáteli shodli, jakoby bývalými novináři, kteří už odešli z toho prostředí, měli pocit, že už to nikam moc nevede, tam v těch médiích, ta práce, my jsme teďko český, tak jsme se v podstatě jako shodli, že tam je teďko poslednou strašně moc chyb, jednak teda pravopisný, že se to snad ani nepotřebujete korektora, stačí, když se to přečte aspoň váš kolega po vás v té redakci. Takže je dobrý prostě na to mrknout a nedělat chyby a pak nedělat takovýhle chyby. Já přemýšlím, jestli tohle to nemohlo vzniknout třeba tím, že to psal někdo, kdo se jel podívat do Glasgow na tu konferenci klimatickou. Je to možný, protože Skotsko a Anglie a Wales a Severní Irsko mají vlastně všechny, si můžou vlastně, oni jsou jakoby svým způsobem autonomní země, takže si rozhodovali. Skotsko mělo vždycky jakoby nejtěžší ty podmínky a nejpřísnější. A Anglie měla ze všech vždycky jakoby nejlehčí podmínky, jo. Takže tohle to, co říkám, vám platí po Anglii, ale v tom případě je to nesmysl psát o Británii, takže novinky pozor, ověřujte si informace, nemátněte lidi a vy si ověřujte informace, já vám tedy ty, co vám říkám, tak vám to dám jako pod sebe. A dokonce vlastně ještě tam je i městské rady ve svých obvodech, městských třeba částí v Londýně upozorňujou, že
vlastně obsluha restaurace nemá vlastně právo vás jako v tomto, že bohužel prostě proto není žádná právní úprava, takže to není možné. Ona není ani v Česku, ale tady jako v Česku si nikdo asi už, jako a dokonce v Evropské unii už se nikdo právem asi, myslím si, že Evropská ústava neexistuje, ale Listina práv a svobod už je tak nějak jako toaletní papír se používá poslední dobou, takže tak. Mě vlastně docela jako vadí, že jako jasně, že mám vždycky certifikát, jasně, že bych prostě tam nešla, i když jako jsem zjistila, že spousta mých přátel v Česku chodí, normálně já tomu říkám na černo do hospody, jo, že tam prostě jdou bez testu, nebo prostě normálně vesele probíhá falšování. Já vlastně mám jako problém s tím, že mě vlastně vadí ukazování i třeba platných testů nebo všeho. Já třeba chápu u ubytování, že to ukážete tam, stejně ukazujete i občanku, takže tam už je to jedno, ale proč máte nějakému číšníkovi nebo někomu ukazovat, prostě je tam vaše jméno a je tam vaše, jak se jmenuje, prostě datum narození. A já vám řeknu jednu vtipnou věc, za normální okolností v podstatě vám to může být i jedno, jo, ale vlastně a navíc vlastně moje jako stejně jako řada lidí má stejně v různých rejstříkách svoje datum narození a jméno a tak dál, tak je to stejně asi jedno, ale je to takový vlastně, já vám řeknu příklad, kde se jsme dělali, už je to fakt asi více jak 10 let nebo tak nějak, v Chebu tenkrát se dělalo, bylo jako velký výročí, 950 let, město slavilo od svojí první zmínky. No my jsme tenkrát, já jsem dělala vlastně ještě jako s dětma, takový projekt jsme dělali ještě s městem, že se brali osudy jednotlivých lidí, obyvatel, myslím, že se nás podařilo nasbírat asi 500-600 obyvatel, to je plně neuvěřitelné, jak z minulosti, jako historické osoby, tak i jako ze současnosti. No a my jsme s dětma nasbírali asi 100 osudů, to znamenalo oslovit 100 lidí, u každého jsme se nechávali dávat podpis, že souhlasí, prostě aby bylo použito jeho jméno a datum narození a vlastně to, co on nám sám řekl o sobě. A vlastně byly takové osudy, pověsili se v kostele a pak se to celé vzalo a dalo se to na webovky, což vlastně dělalo Infocentrum městský, úžasnou prostě kupu práce jsme všichni udělali, oni potom ještě další vlastně, že to opravdu jako dotáhli, udělali se na to další ještě projekt, dali to potom na web. No a teď, když vlastně potřebujete, chcete se podívat, třeba umře nějaká osobnost jako důležitá z Chebu, tak to najednou tam nenajdete, protože to tam není. A už jsme to řešili jakoby nějakou dobu zpátky a od roku 2018, myslím, to bylo stažený, protože to nevyhovuje GDPR směrnici. A já jsem říkala, jak to může, tak jsme to řešili znova, tak jsem ještě jako jela do Chebu, tak jsem se ptala, říkala jsem proboha, když jsme to dělali jako 100 osudů, všichni, od každého jsme to měli normálně podepsaný. Ale jenom proto, že tam nebyla ta větička, že to je podle, jako na tom papíru, co nám podepisovali GDPR, tak to není možný zveřejnit. A já jsem říkala, no to je výborný, takže jako jediná možnost je všechny ty lidi oslovit znova, poprosit je, pak to tam znova dát. A to je neuvěřitelně mravenčí práce, protože to je jako celá ta databáze je fakt přes nějakých 500 lidí nakonec. Sice jsou tam nějaký historický postavy, ale muselo by se to ručně prostě všechno, každej ten, i ty třeba historický, co tam můžou být použitý, tak by se museli vlastně tam ručně prostě to, protože to jsou, potom je tam třeba databáze od těch Melíkových, prostě osudy chebských židů, který prostě pak buď byli vyhnaný, nebo většinou oni většinou utekli, než přišli do města vysloveně na cestě, nebo už jako viděli, co se děje, jo, ty znaky jsou vždycky dlouhotrvající, jako léta předtím, než přijde ta konečná opona. A teďkon vlastně, a ty už vlastně jsou třeba po smrti a taky prostě samozřejmě všichni dokonce byli i součástí třeba knížky a to taky to tam nemůže prostě, teda respektive to tam může viset, ale prostě ta představa, že jdete a ty to tam jako po jednom dáváte, plus další historický osobnosti, včetně i prostě s proměnutím pitomýho Valdštejna, který jako v Chebu taky, nevím proč oni se jim vytahujou, ale já teda myslím si, že jsou lepší osobnosti než Valdštejn, který údajně umřel stejně na syfilis, což není úplně jako, ale ono to na ten Cheb asi to, bude to takový, jak to říct. No to jako, možná to vyjadřuje mnohé o Chebu, ale... No nicméně, to mají tam i valštejnské slavnosti a tak to slaví, já vždycky říkám, to ty holky z té 55 jsou šťastný zdi. A přitom oni potom o nich tak ošklivě mluví, přitom tadyhle Valdštejna slaví. Nic, chci tím jenom říct, že vlastně kvůli GDPR, jenom kvůli, máte potvrzení, že můžete použít všechny tyhle ty údaje, co vám ty lidi dobrovolně dají a stejně to nemůžete nakonec použít, protože tam nemáte idiotskou s prominutím, promiňte, teď jsem zlá, ošklivá, prostě mluvím dětičku, GDPR, že to je podle GDPR. A my teďko chodíme do restaurace, každému ukazujeme, že to je, i když to není podle GDPR, nikdo si vlastně nesouhlasí, navíc vlastně nemají ty dotyční, ohoj, nemají ani právo vlastně to kontrolovat. Já jsem malině tady přišel takový hezký. Neboj se! Neboj se! O to není to říkám, vej.
Tvojí pejsek tam vzadu. Asi možná taky se chtěl vyjádřit k GDPR. Takže asi tak. No a mě úplně jako fascinuje to, fakt ty věci kolem toho. Hlavně mě jako vadí, že stát evidentně nezvládá kontrolu restaurací, tedy nebo toho, co si nařídí, a přenáší, jak může přenášet vlastně svoje kompetence, oni vlastně přenáší kompetence i povinnosti na majitele restaurací, kteří to častokrát ani nechtějí, samozřejmě skoro nikdo to nechce. A tohle je takový jako zvláštní systém, jakým vy formujete tu společnost, že vlastně vy rozdělíte společnost nějak jako ty, co jsou očkovaný, testovaný a tak dál, a ty další fuj. A plus vlastně určíte, to je úplně jako geniální, určíte ještě další skupinu lidí, která kontroluje tyhle ty dvě skupiny. A nějakým způsobem vlastně jedním říká ano, služby poskytneme, služby neposkytneme. Přitom ta skupina chce poskytnout ty své služby oběma a nechce ani jednu segregovat. To jsou opravdu vlastně zvláštní způsoby a navíc vlastně nemá ta skupina ani vlastně zákonem přímo nic, nikde to není podepřelý, že on mě opravdu může kontrolovat nebo nemůže. Jo. Tam jako už taky vlastně na hradě ten zákon, jestli se může kontrolovat občanka, jestli číšník vám může zkontrolovat občanku, jestli vám už bylo jako v Británii 21, v Česku 18, že můžete být alkohol, že jo, takhle. A tak dál. Už i to je relativně na hraně a záleží to i na, jakoby na tom, jaký z vás má ten číšník dojem, jestli jste nebo nejste mladší a tak dál. Jo. A tohle jsou všechno takové jakoby zvláštnosti, kdy si říkáte, no tak jako i to je na hraně a teď ještě tohle do toho. Jo. Prostě pomalu a ještě navíc jako zakazujete ty jedné skupině, aby vlastně dělala svůj biznis v klidu, v pohodě. Teď prostě jakoby i tak, já nevím, třeba já jdu do nějaký svý oblíbený kavárny, která má třeba loyalty kartičku. Jo. Takže já teďko hrabu, teď to mám mobilu, že jo, teď hrabu loyalty kartičku, pak hrabu ještě normální kartičku, abych vlastně zaplatila, teď přemýšlím, co si vlastně dám, jestli stihnu tohle, tamhle, a k tomu ještě musím vyhrabat jako další nějaký potvrzení certifikát, že jsem slušný občan a můžu dovnitř. To mě prostě vlastně irituje, jak tohle je podle mě neuvěřitelný. Je to sprostý vůči všem těm občanům a Je to teda geniální nástroj z takového jsem chytrá, ani to nemůžu vyslovit. Takže z tohle principu, a la vladař, takhle to řeknu, to umím vyslovit. A prostě rozděl a panuj, rozděl společnost, dozorce tam z těch skupin dej a panuj. Takhle přesně to bylo, prostě to se využívá všude možně, jo. Ve vězení dáváte taky ty větší, lepší, ty hodnější vězni, aby kontrolovali. Dělalo se to vždycky v koncentračních táborech, to dělali jak nacisti, tak Rusové v gulazích. Vždycky dáte na každý barák, dáte nějakého jako kápa, pak se tam tvoří různý hierarchie v těchto těch a někdo toho zneužívá, někdo naopak ne. Většinou samozřejmě ty kápa jsou ty, který toho většinou zneužívají, ty největší zločinci. A tadyhle se ještě dělají v Česku ty největší zločinci v těch nebožáků hostinských. A nejhorší na tom je, že to není jako Česko, ale ono to tak bylo vždycky, jo, tyhle ty věci. Česko taky nikdy vlastně jenom jedna země nepodlehla žádný vlastně nějaký doktríně, nějaký totalitě. Vždycky se to vezlo po několika zemích a mě opravdu děsí. Já když jsem si občas dělala legraci, že jako Unie je takovej svaz sovětský, já nevím co, a teďko vlastně se ukazuje, že ono to možná bude tak nějak, jenom že ono je to po celém světě, tak oni vždycky tyhle věci se šíří. No. První válka byla taky světová, druhá světová. A tu třetí se toho jsme ještě neměli, no tak teď máme takové, jako to není válka samozřejmě, ale je to takový smutný konflikt, kdy se snažíte vlastně zničit ty lidi. Na druhou stranu možná nám to patří, protože vlastně přišel virus, dobře, nebudu teďko řešit, jestli byl uměle udělaný nebo nebyl, to prostě je jedna věc, ale přišel nějaký virus a začal nás kosit, někoho víc, někoho míň. No a my místo prostě, než jsme se všichni báli, takže dobrý, no a pak jsme vlastně si řekli, hele, na koho bychom to svalili,
protože nemůžete nic dělat proti tomu viru, že jo? Ještě zpočátku se nevědělo, jak to léčit a tak, takže nevíte koho, a tak si říkáte, ty hajzlové politici, jdeme na ně. A teď se začali vinit politici, hele, ten Babiš 30 tisíc mrtvých za ním, co to je za nesmysl, prostě tohle to říkat, to, kdo vymyslel a začal říkat, to je absolutní nesmysl, jo? To je stejný jako kdo od 8. listopadu, kdy bude ustanovená vlastně, no nevím, jestli nová vláda, ale sněmovna vláda, tak nějak, že uvidíme, tak budeme říkat, že každý, kdo umře od té doby, tak půjde za Petrem Fialou, tedy pokud bude jmenovaný, jako to, no, to přece nejde, že jo, to je nesmysl. Takže, ale ono to takhle funguje ve všech zemích, jo, že taky tam Boris Johnson tolik mrtvých jde za ním a tak dál, prostě to jde za tím virem, to nejde za těma politikama, ale my jsme se to usnadnili, no a ty politici, protože na ně ty lidi začali ječet, no tak logicky začali něco dělat, no tak prostě co, tak museli prostě zavírat a podobně. Lockdowny a tak, aby lidi nejčili, teď jedna část ječela, druhá nejčela, ale část lidí byla spokojená s lockdownama, to taky si musíme říct, s rouškama taky, část spokojená, část nespokojená, no a takhle to všechno vlastně pokračovalo, takhle jsme si to zavařili sami, no a ty politici se z toho samozřejmě potřebovali vysekat, no tak se z toho vysekali tak, že si řekli, a tak my to teďko dáme pryč a dáme to na lidi, takže tyhle budou uděláme, je rozdělíme, tyhle budou očkovaný, tyhle ne, vždycky se nějaký blbci nenechají očkovat, vždycky se nějaký blbci nechají očkovat a tak dál a tak dál. Pak jim do toho budeme pořád házet vidle, až začnou kládat logické otázky, tak jim jednu ťápnem. No a ťápnem jim tak, že prostě dáme ještě geniální třetí skupinu, je úplně jedno, jestli bude z očkovaných nebo neočkovaných a ty budou kontrolovat je. A pak je budeme konečně buzerovat a pak nakonec řekneme, že když jsou nemocní jedni, tak za to můžou vlastně ty druzí, protože se neočkovali, anebo protože když už pak už to nepůjde, tak možná i ty očkovaní a už budou moct všichni za všechno. A když to všechno úplně exne, tak za všechno budou moct ty zlí číšníci, protože je neskontrolovali. A takhle budeme pokračovat dál, bude to úplně geniální, všichni budou naštvaní a vlastně všichni budou z obliga a možná za to můžeme fakt my, protože jsme začali kromě virusu vinit i ty politiky. A myslím si, že bychom možná se měli všichni vyklidnit. Že to vypadá jako, že se zastávám politiku, jo, chraň Bůh teda. To fakt ne. Ale možná bychom se měli všichni vyklidnit, říct si prostě, že se laví, to je prostě život. A snažit se chránit, ať jsme očkovaný nebo ne, protože já si všímám, že spousta očkovaných má pocit, jako, že jako nemusí nic, že oni se nemusí testovat, takže nic a teďko všude chodějí. A zase spousta neočkovaných jsou tak naštvaný, že prostě je někdo nutí do očkování, že by nejradši nakazili úplně každýho. Dejme si pozor, jo, zase bude ta sezóna. Hlavně jsou chřipky a nějaký další laryngitidy a tak dále, a protože není tady jenom covid, i když nám to pořád všichni vnucujou. Takže chraňme se tak nějak normálně, buďme citliví vůči každému a klid, prostě politici nás nespasí. A my možná sami sebe taky ne, ale prostě pojďme se uklidnit a sami vlastně znova si dát sami do sebe, jakoby do hlavy, že se musíme chránit, že nesmíme spolíhat na politiky. A sice si nemyslím, že nás to zbaví nějakých různých certifikátů covidových, kterýma to asi jenom začíná, protože politici zjistili, že to je super zase, že jo, zase nás můžou něčím ovládat, dát nám nějaký regule a místo, aby se ty regule zmenšovaly, tak přibývají. A teď se na nás ještě řídí další změny ohledně nedostatku některých věcí a dalších změn. Všichni víme, že jo, inflace nějaká, co bude všechno, energie, elektrika a tak dál. Něco zaviněný přírodně, ale většina spíš různými zase dalšími regulacemi. Pojďme se z toho nějak vysekat a přežít to a hlavně je to těžký, my jsme si na sebe vlastně tou demokracií ušili bič, protože zatímco nespokojený dav může zničit panovníka, a nebo monarchie se sama tak kříží, že se zdegeneruje sama, jako se to podařilo Habsburkům do určité míry. Tak a dalším. Tak ty, co dělají sňatkovou politiku, myslím, aby ty sestřenice a tak sebrali, víte, co myslím. Tak jako tohle je těžký, protože demokracie je těžký, protože vy si vždycky řeknete, no tak jsme si je zvolili, určitý skupiny obyvatel si je zvolili, oni mají teďko tu plnou moc a teďko všichni říkají, teďko někdo někde psal a říkal, no tak uvidíme, když budou hnusný, tak jim to zase u voleb natřem, no co, natřete za 4 roky? A zase jim to nenatřete, teď jsme nic nikomu nenatřeli, to si přiznejme jako na rovinu, co jsme komu natřeli, zbavili jsme se Babiše, no pardon, jako. To je jako dost smutná politika, jestli si myslíme, že jako Babiš je to jedno jediný velký zlo. Ne, že by to byl svatoušek, to rozhodně není teda, to víme všichni, ale jako, já nechci teď končit, aby to vypadalo, že se zastávám Babišáka, no to v žádném případě. Prostě děsí mě představa, že část obyvatel Česka mi teď přijde, jako že jsou spokojení, všichni se zbavili toho Babiše a že ten Zeman už to má taky za pár a tak dál a tak dál. To není prostě řešení, jako. To není řešení. Moc chutná a moc chutná skoro každému, pozor na to.
Takže my se nějak musíme spíš vysekat z toho, aby teďko se z covid pasů nestaly nějaký další pasy a nemuseli jsme se očkovat proti dalším nějakým nemocem a aby to nebylo ještě něčím dalším podmíněným. Spíš na to si musíme dávat pozor. A znova apeluju, to proti viru se chráníme pořád, je tu a nevíme co. A my jsme zapomněli vlastně být bát se toho viru, protože se teď bojíme vlastně sami sebe, politiků, a ono to často teda po právu. Ale chráníme se před tím virem, chráníme si zdraví. Kdo uznáte, že očkování, bojíte se ho, máte pocit, že ty vedlejší účinky očkování budou horší než nemoc, už jste ji třeba prodělali a víte, že to není zase tak zlý a neusoudíte, že se nepotřebujete očkovat, tak se neočkujte. A vy, kdo prostě se bojíte, usoudili jste, že jste třeba měli hrozný covid a máte pocit, že nemáte dost protilátek, chcete se očkovat, tak se očkujte. Klidně 3., 4., 50. dávku, ať se každý dělá, co chce. Ale prosím vás, nedělejte rozboje mezi sebe a neviníme druhý lidi z něčeho a chovejme se vůči sobě normálně a nechme si tu svobodu, když už nám ji berou politici, neberme si ji aspoň my. Já narážím na to, že některý lidi se chovají divně, třeba kamarádka chodí na cvičení a teď vlastně nějak je taková, že moc jako se netají tím, co si myslí, tak prostě nějak řekla, když něco se bavili o očkování a ona aniž by musela, tak tím spolu s cvičenkyním řekla, že není očkovaná a oni se na ní, prosím vás, vrhli a teď se jí pokaždý ptají. Ona se samozřejmě dělá testy stejně, prostě než tam jde, že jo, protože má prostě i v práci se testuje, takže co? No a ty se na ní vrhli, dámy, hrdinky. Takže prostě teď jí pokaždý se jí ptají na tohle, už je nezajímá, co je to za člověka, už je nezajímá, jestli je slušná nebo tak, ale ptá se, jestli je očkovaná, to je pro ně nejdůležitější. Takže tak. Takže to je asi všechno a já už budu končit, myslím, že jsem řekla už to hlavní, prostě buďme k sobě tolerantní a pořád máme svobodu slova a pohybu. Buďme i samozřejmě empatičtí a dávejme pozor při chřipkový období, aby jsme ani chřipku se snažíme nepřecházet, zůstaňme doma. I když jste očkovaný, prosím, zůstaňte doma. I když nejste očkovaný, prosím, nedělejte si z toho legraci. A tak, to je všechno, co jsem chtěla říct. Buďme prostě normálně ličtí, když už na to naši všichni světoví vládci, skoro všichni zapomínají být humánní. Mějte se hezky, hezký den vám přeji, Janina z Londýna z podzimní přírody.